Takže čau čau lidi, já vás vítám u dalšího dílu miniher a dnešní minihra je paintball na serveru, který se jmenuje MineX, z kterého jsem vydal dva let's playe, takže tady máte videjko z paintballu a my se vám ozvem, až budeme hrát a jsem tu společně s... Rainem z kanálu Raines Game, srdčím energii, takže čau te lidi, chci vyhrávat. A my se vám ozvem, až se pořádně připojíme, až budeme ve hře, takže zatím čau čau. Čau. Takže čau čau lidi, už jsme se pořádně připojili, čekali jsme asi 3 minuty, že Raine? Ano. Čekali jsme 3 minuty, než se připojíme, protože jsme pak získali, že ani jeden nejsme v nějakém týmu. Takže, no jak jsem vysvětloval, tak už jsem teďka, když napíšu do chatu třeba Franta, tak jsem kapitán a když rozehřu nabídku, tak už si můžu koupit raketomet, předtím jsem ještě nemohl a můžu si koupit taky gastier, nebo slepák. Takže, jdeme asi killy traina. No, tak to se ti teda musí povést, ale celkem. Takže... And the foxy. Jak ty? Čekaj, jsi tam nahoře? Jo, jsem. Jsem, jsem. Zion. Jsem, jsem. Ne! Čekal jsem tvoji chybu, no, kdy to přijde asi. No, to byla moje chyba. Ty vole. Počkej, co počkej, počkej, co to bylo? Já taky sám nevím. Ježi, já jsem super jako tebe. Ding, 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 ding. No, krásně. Despros rozmetal granátem na cucky Rainech. To je super úplně. Zajom. Tak pojď, pojď na mě, pojď, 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 pojď. Ne, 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 dostal jako zadárek? No, že by. Hej, čau. To dělám jinak. Jo, tak to udělej. Tak pojď. Vidíte? Já mám kuliček dost. No, to fakt díky ty, já jsem chtěl něco natočit a ty mě tu zabíš. No, tak to musíš prostě být dobrý jako já, ne? Já jsem tež dobrý, jenom že ty jsi na tom pí zavísla. No jasné, no, jasné. Když na World of Tanks jsem lepší než ty. Kde jsi? Neřeknu. Ale možná vím, kde jsi. Oh! Ty jsi vedle tebe? Ne, ale jako málem. Au. Super, další. Jak? Hodil granát jak? Do kapsy. Jak? Jak jsem ho mohl chytit přímo do kapsy? Taky nechápu. Jsi zabil? Ne. Málem, málem. Voprso to bylo. Teď jsem si na něco vzpomněl, ale jsem se úplně rozesmál. Takže já to teďka střihnu. Tak jim mi... Kopírovat Goga, nechci kopírovat Goga. Zajem.
Takže, pardon lidičky, ale spadl nám Minecraft, spadl nám celý server, nevím jestli spadl to ani někomu jinému, je tady sice málo hráčů, ale s nám spadl Minecraft, museli jsme si to celé, dělali jsme to asi hodinu, jsme se tady zase připojovali, takže teďka tady máte další ten, ještě tam dám to minulý gesto, co jsem tam udělal, a asi jdeme hrát. Takže... Ale určitě... Pozdravte do... Takže... Úkol na Idraina. Jo, už mě vidíš? Sakra. Viděl jsi mě? Viděl. Jsem schovaný jak prase. U Vánoce jak prase bez sněhu. Jak? Hej, já měl tak dobrou věc. He. A co jsi měl? Aha, tak to ty jsi zdravil. Orbi Strike jsem měl. Těžké to nevyužít, co? Já to vždycky jak běžím, tak to rychle někde vpálím. Když pláš nahoru? Se tě už bojím úplně, kde jsi? To střílím někde. Co, trefil jsem tě? O! No ty jsi tam! Ježiš, já jsem se úplně lajkl. Zvlášť tebe. A jak to tak vidím, tak dobré, tak 4-0. No. Nebude nějak dlouhé toto video, ale... Bude to takový krátký, takový uvídací díl, zase další. Oho, super! Borec. Borec, borec! Jsi dostal? Jo. Ding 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 ding. Ty seš... Ty seš píp. Já jsem kuřátko píp. No tak jako takhle to z toho vyplývá, protože máš normálně takhle ten, já vím, že to je jako samozřejmě takový jako bouchavý, ale jako že to je magický jako... Že to je paintball, a jako... Nenechal jsem se napálit. Chtěl jsem ale chtěl jsem dostat orbitera, že místo toho jsem dostal pěkné hovno. Nenápadný jak prase. Ty jsi tež nenápadný. Vážný pán? Jo. Jak to, že ti to nezabil, když se schytí do pasky, ne? Ne, žádná past. Hustý, ne? Docela fajnovka. Já jsem se tak lekl. Se máš lekat. Ding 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 ding. Ty debil. No, super. Čau čau lidi. Tak já vás zdravím u pokračování ze serveru. Au. O, teď mám skvělou věc. Pijam. Copyright, sorry. Kopírujeme Goga. A nějak se nám to líbí. Ty seš. Ale já jsem u tebe viděl jenom Nick. Oh, in the fuck say. To je ding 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 ding. Hej, ticho, Verča. Pan Popr a hej, tučňáci. Takže jaký máme čas? Hezky. Takže ještě vám ukážeme tady tu jednu mapu a koukám se na čas a ještě si dáme tak minutku dvě. Jo, nebo tři. Nejlépe. Dvě nebo minutku nebo dvě. To nechci vždycky dělat takové ty dvě videa, protože to další videa než 10 minut, že pak je tady už nuda. Jo. Jsi tady dal nálet nebo co to bylo? Jo, něco takového. Tak je těsné. Zejom. Kdo to říká vlastně Zejom? Gogo.
Aha, tak sorač, kopíraj. Ty kopíruješ Goga. A ty taky kopíruješ. Teď já A nás taky. musu. Jsem Patrik, kdo jiný? Takže, teďka mě nezabije, chci tady něco. Takže, to jsem vlastně ukazoval, jak vidíte, tady mám, trošku jsem kýlil předtím, takže jsem si trošku ušetřil, takže mám 4208 hotovost, vystřelil mám 201, utraceno 140 za tohle, smrtí 2, a kdybychom šli na lobby, tak tam mám trošku míň, teda trochu víc utráceno a všeho trošku nebo něco. Tě zabil? Ne. Takže já si Štěstí. myslím, že už bychom tento díl mohli ukončit. Ano. Takže u dalšího dílu tady toho, buď masakru, paintballu nebo něčeho, parkour nebo něčeho, nějakého videa, zase čau. Co lidi?